zahajovací rovnice týmu, což už jedna zapisují a je nula týmové konto, čas 75.90, to znamená čas limitu, protože stanovený čas parkouru z dílny Eduarda Petroviče je 88 sekund. Tým Severomoravský s číslem 2 a zde zahajuje a Jamie HF, to znamená pětiletá česká kvěstná polcigala pro ZH a jejím sedle Marie Anastázie Hošáková. Thank you.